Dámy a pánové, naším dalším hostem je Katarzia. Katarzia Katarína Kubošiová. Taky vám podával kohák ruku takhle, on dělá... Ne, on hezky mi podal. Díky, baby. Snažil se. On dělá takový to chlapský, jako... To je fotbalový pozdrav. To mě neurobil. Pozdrav. Urobil. Ano. Ano. Tak já jsem asi rozrušena, pardon. Ale jste rozrušená z koháka? Z vás, samozřejmě. Jo, ze mě, no, to se ženám vedle mě často stává. Jakoubku! Jistě jen tak. Prepáčte, ja by som chcela odovzdať tento darček. Ja som rozmýšľala nad tým, že vy už máte tých darčekov Děkuju. Asi strašne veľa, že kam to dávate? Jako se mne ptáte? No. Musím vám to prozradiť? Nemusíte. Mám na to svůj prostor. Dobre. Ale prosím vás, Katarzia je vaše umělecký jméno, vlastne ako spievačky. Áno. Ale inak ste Katarína Kubošiová. Kubošiová. Áno. To väčšinou zatajujem. Proč? Protože si to nikto nepamätá, je to otrasné meno a ťažko sa to vyslovuje. Není otrasné, ale Kubošiová je takový, není to ako Katarzia. Práve preto je ta Katarzia, to som vymyslela. Jo. Aby sa to ľahšie vyslovovalo aj vám napríklad. No ja som si tak jenom v rýchlosti pustil nejaké vaše písničky a trošku som z nich dostal depresie. Ale... Vážne? No vy máte takový ty osobní spoviedi, že jo? Tam za vás to poslouchal... dotklo? No dotklo, dost mě to jako bralo, tak jsem to musel vypnout. Takže... Takže jsem začal být jako z toho zborcenej. To bude asi tím, že jste to těž zažili, to, o čem píšem. Nevím, to jedno bylo o nějaký lásce takovým nějakýmu chlapovi, jakože je to nebezpečný. A tak to jako se mě tak přímo nedotýká. Ale vy máte takový přesvědčivě, jaksi tklivej ten tón, že to na mě působilo a hned jsem jako spadnul v náladě. A to já už si nemůžu dovolit, víte? To je tím, že my Slováci jsme trošku pateticko-tragicky, vycházíme z té tradice těch hororových rozprávok a Tímrava, Švantner, to je všechno jedna velká tragédia, tak já se snažím nadviazat na tento odkaz a pokračujem v této depresi. A vy si jako v depresi hovíte trošku. Vy jste řekla slovo deprese a hned jste se rozářila. Přesně, protože já si z toho totiž robím strašně rada srandu. Z deprese? Tej svojej, protože naozaj nemám žiaden dôvod k tomu, aby som ju mala, takže keď mám niekedy takéto pocity, tak hneď o tom píšem tú písničku, aby som sa na to mohla potom spolu s ostatnými smiať. Protože tím, že jste to vypli, tak jste nepřišli do toho bodu, že ono je to vlastně je velmi vtipné. No to už jsem byl v takovém pláči, že bych se přes něj stejně těžko prodíral. Ale tohle to tady, to se taky milovat s hudbou, to jsou takový, a oni to lidi mají rádi, já to chápu, já to respektuju, a ona ta osobní spověď pro lidi je to jako příběh, takže oni to rádi poslouchají, jak Češi, tak Slováci. Ale já se právě do toho naivně zaposlouchám jako dítě, a pak ten příběh mnou otřese, že jo? No, takže já potřebuji mít hudbu jako takový rytmický motor. A to je úplně v pořádku. Takisto jako některý lidé volí pana Drahoša, některý lidé volí pana Zemana. No, no ty, co mají rádi depresi, tak volí Zemana, no. Tak budeme pokračovat naší optimistické desce. Další titul je Nevadí. No a ta je právě velmi pozitivná. Ta by mohla být veselější. Ta je velmi veselá, i když je molová. Takže je molová. Je to velmi tanečný hit. Ale ta je právě o tom, že nič mi na tebe nevadí, jakože se sama o sobě přesvědčám, že mi nič nevadí na mojom přáteľovi. A je to tak opravdu? Po tých rokoch. Se nás vymluvíte jak nějaká... Počkajte, já rozmýšlám. Jste před chvílí řekla, že jste mladá, hele, a po těch rokoch, počkajte, přemýšlám. Já přemýšlám tiež dlouho. Pořád ještě. Ještě pořád. No, je to tak. Pardon, já zapomněl, jak mezi tím. Že stále se přesvědčám, že mi nič nevadí.
No ale vy teďko žijete v Praze, že jo? Ano. Jak dlouho? Skoro třetí rok to bude. Třetí rok? A proč to? No, mně se to strašně páčí. Taky jste tu sehnala byt, že jo? No. A jsou to fajn lidi. Jsou, tady jsou fajn lidi. A hudba. No ale vy jste předtím žila v Bratislavě, vy jste studovala v Bratislavě, že jo? Já jsem tam studovala, ano. Filmovou akademii? 7 rokov. Neskôr jsem študovala divadelnú produkciu a potom jsem študovala filmovou scenaristiku. No, no tak byste se nastudovala hodně. A teď máte taky zase takový útrpný výraz, že se tomu nechcete věnovat? Kromě zpěvu samozřejmě? Ne, ale napadlo mi len, že jsem se hodně nastudovala a vlastně mám občas taký pocit, že aj tak nic nevím. To máme stejný pocity, ale já si nemusím vyčítat ty studia. Jezdíte s kapelou? Ano. A vystupujete v Česku i na Slovensku? Ano. Jak to jde v Česku? Velmi dobré. Jo? Hlavně tu v Prahe. A ten váš partner, to je Čech? On je Čech. Jo. To jste se jako seznámili. No, on si přišel pro mě na jeden koncert. On si pro vás přišel? Ano. On mal tu odvahu, nikto jiný zatím tu odvahu nemal. Možná se to po tomhle vysílání zlepší. No, nevím. No, ale on si pro vás přišel, jo? Ano, on se rozhodl, že pomůže zorganizovat můj koncert v Písku. A já jsem tam išla cez Rakusko, protože vtedy jsem si ještě myslela, že to bude kratší. Išla jsem tam 7 hodin. To jste si po těch letech studií... Přesně, myslela, tak. Že to bude kratší. Tak to vzala přes Budapešť na Vídeň. Trvalo to nekonečně dlouho, byla jsem velmi naštvaná a unavená a přišla jsem tam a měla jsem velmi zlou náladu. A zvukovka dopadla katastrofálně, jako vždy. A potom jsem si išla laškať do hotela, vrátila jsem se a cítila jsem, že v kútiku oka se na mě někdo velmi pozera a hypnotizuje má. Tak jsem se velmi hambila, hned jsem se pozrela do země a potom jsem přišla na to pódium a zbadala jsem ho v prvé radě za stolečkom a odtedy spolu chodíme. Ale... To je jako na palici trošku. Já vím, ale to bylo naozaj... Já tomu dodnes nerozumím, ale my se tak strašně rozumíme. Jo. A jak strašně si rozumíte? No, velmi. Zatím nikdo jiný to se mnou tak dlouho nevydržel. Aha. Tak to je hezký od něj. No. No to asi není snadný, že jo? Asi není, no. Asi ne. A vy takhle doma, když jste, tak něco třeba čaj uděláte? Ale já vela upratujem a celkom se snažím. Víte, ono, dnes ten obraz umelcov, podle mě, ľudia mají velmi milný, lebo my už neberieme drogy, nepijeme, teda aspoň ja. Potom vlastně pracujeme, snažíme se žít zdravo a doma se staráme o domácnost. Takže se s umělců stali takový běžný šprti vlastně. Přesně. Já jsem vlastně velmi nudná. Jo. A takhle... On když večer přijde domů, tak vy i mlčíte nebo říkáte něco? Většinou tam nejsem. No tak to se s váma dá vydržet asi nějak. Ale když jste, tak vy jste nudná i jako doma? No, jako kedy. Někdy jsem mimořádně vtipná. Někdy? Jo, kolikrát do roka to tak? Většinou, keď jsem doma, tak raz za měsíc. Jednou za měsíc to na vás přijde. No, tak někdy jsem raz za měsíc doma, tak vtedy jsem vtipná. A jak se to projevuje, že on se směje? Já se tak zobudím a už idem strašné perly. Ale dnes... Jak z ničeho nic. Ale... A vy začnete perly a on se začne řezat a... A nádherný den přichází. Podle mě je dost možné, že se na tom smím hlavně já. Katarzia. A to je pro dnešek všechno, dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.
Vrať si na miesto postele len matrace. Kedy si to v sebe definitívne upracem. Kultúrne dedičstvo dejiny chcela som zbierať. Môj život je ako IKEA polička, sterilná a biela. Rodičia sú poršení z našich bytov v podnajme. Komu a na čo by sa chcelo ženiť, prosím, túto tému vynechajme. Orchidei kvitli, iba mesiac po nákupe. Žiarovky sú privysoko, teda asi navždy zasnuté. Spokoja do pokoja, všetci mi zmizli. Asi sama boja z izby do izby.